Tak buďte ten nejrychlejší. Nebojte se toho. Čekám tu na vás, čekají tu na vás hlavně tyto penízky. 4,5 tisíce korun tady mám. Kdo bude ten výherce? Kdo bude nejrychlejší? Podívejte se na to. 3 hlavní města, k tomu Music Jet naplno po dobu 1 měsíce. To je nabídka, která se neodmítá a dneska v téhle době, v tomhle století, vám nikdo 4,5 tisíce za to, že mu řeknete 3 hlavní města nedá. Tak se na to podívejte. Telefonní čísla vidíte pořád před sebou. Ze Slovenské republiky je to 0900 700 488. Třeba zavolá někdo z Bratislavy nebo někdo z Prahy a pro něj by bylo telefonní číslo 906 70 99 99. To jsou telefonní čísla přímo sem ke mně, tady do hudebního výherního pořadu Music Game. Sledujete OOčko a já vás tady dnešní večer provázím a hrajete se mnou hru Hledáme 3 hlavní města. Takhle jednoduchá hra za 4,5 tisíce 3 hlavní města. Kdo mi je řekne, má tyhle penízky a nemusí třeba zítra ráno do práce, může pořídit pěknou vejstušku na Velikonoce, protože Velikonoce se kvapem blíží. A v dnešní době všechno stojí peníze. Ale nikdo vám ty peníze nedá za pouhé 3 hlavní města. Dám vám je dneska večer, tady, teď, v tuhle chvíli, takže buďte ten nejrychlejší, nebojte se toho, ta nejrychlejší, i ženy jsou zde vítány a abych řekla pravdu, tak je to dneska na stejno. Stejný počet mužů, stejný počet žen. Myslím ty volající. A každý z nich už získal Music Jet naplno po dobu 1 měsíce. A můžete to mít i vy. Stačí se podívat na ty 3 hlavní města, která tady najdete v této tabulce a říct mi je. Music Jet naplno na celý měsíc přímo pro vás. A k tomu 4,5 tisíce. 4,5 tisíce. Částka, o kterou teď tady hrajem. Music Game na OOčku. Česká republika, telefonní číslo 906 70 99 99. Pojďme, nebojte se toho. Nebudu tady celý večer, za chvilku odejdu a vy už nebudete mít možnost získávat peníze. 4,5 tisíce za 3 hlavní města. Tohle je hra dnešního večera. Podívejte se na to, zamyslete se nad tím, nehledejte v tom žádnou logiku, ty města tam jsou. A já je chci po vás slyšet. Nemůžu vám dát jen tak tyto peníze, i když bych ráda, ale něco za něco. 4,5 tisíce za 3 hlavní města. A já vám dám teďko další časomíru. 2 minuty spouštím právě teď. Časomíra mi běží a já do 2 minut tady chci mít svého volajícího. Chci tady mít výherce. Nečekejte na to, až časomíra bude vynulovaná, protože vás může někdo předběhnout. Buďte vy ten nejrychlejší, kdo odpoví na naše otázky a dostane se tak sem ke mně do studiu. U nás každý vyhrává. Music Jet naplno po dobu 1 měsíce. Nemáte co ztratit. Na tom Music Jetu můžete surfovat, stahovat fotky, učit se různé taneční kráce, nebo se třeba podívat na to, jak se celebrity oblíkají. A 4,5 tisíce k tomu můžete jít nakupovat, můžete jít na dovolenou, můžete si zajet někam na hory. Dneska je velmi jednoduchá hra. Hledáme 3 hlavní města. 3 hlavní města za 4,5 tisíce. Časomíra minuta 15, tak kde mám dalšího volajícího? Buďte ten nejrychlejší. Dovolejte se, nenechte se předběhnout, protože třeba vy budete ten šťastlivec a 4,5 tisíce budete mít doma. 4,5 tisíce v 21. století dostat jen tak za to, že mi řeknete 3 hlavní města, která ani nemusíte hádat, nemusím je tady losovat nebo hledat. Vy je hledáte v této pěkné tabulce, kde jsou písmenka a v těch písmenkách jsou ukryta 3 hlavní města. 50 vteřin.
Časomíra běží 45 vteřin. Nečekejte na to, až to bude vynulovaný, aby vás někdo třeba předběhl. 37 vteřin. 4,5 tisíce. Telefonní číslo z České republiky 906 70 99 99. Ze Slovenské republiky 0900 700 488. To jsou telefonní čísla sem ke mně. Časomíra 25 vteřin a jediné, co po vás chci, 3 hlavní města, která najdete v této tabulce. Tak, kdo vyhraje 4,5 tisíce? Dneska neodchází nikdo s prázdnou. Každý volající získá Music Jet naplno po dobu 1 měsíce. A to už stojí za to. 10 vteřin. Halo, pěkný večer. Dobrý večer. Já vás zdravím, poprosím o 3 hlavní města. Tak já si myslím, že je to Berlín, Dál. Madrid Dál. a Bern. Bohužel, je mi líto, ale i vy získáváte Music Jet naplno, takže si to surfování pěkně užijte. A já v tuhle chvíli zvyšuji částku, takhle přilítává, 5000 korun. Ano, 5000 korun, tady v tuhle chvíli, taková pěkná 5000 korun. To jsou peníze, o které se teď hraje. 5000 korun, to je pro někoho půlka nájmu, pro někoho třeba alimenty. 5000 korun za 3 hlavní města. Tak se na to podívejte. 3 hlavní města se hledají v této tabulce. Nemusíte nic losovat, nic vytvářet, nic počítat. Z těchto písmenek chci, abyste mi našli 3 hlavní města. 5000 korun a nikdo neodchází s prázdnou. Každý z vás volajících získává Music Jet naplno po dobu 1 měsíce. Můžete surfovat, stahovat si různé videoklipy, dívat se na módu, třeba ve škole, pod lavicí, nebo v autě, v zácpě. To už záleží na vás, jak vy toho využijete, ale já mám pro vás dnešní večer 5000 korun a chci vám je dát. Přece tady nezůstanou ležet. Máte teď chvilku na to, abyste si s námi zahráli. Hledáme 3 hlavní města. Není to žádná matematická soutěž. Lidi, kteří cestujou, projďte třeba fotoalba a podívejte se, kde jste všude byli. Třeba už jste v těch 3 hlavních městech, která my hledáme, byli. Ani o tom nevíte a ty města vám můžou vydělat 5000 korun. Nikdo neodchází s prázdnou. Music Jet naplno na celý 1 měsíc. Nebojte se, pojďte do toho. No, 5000. Tady na vás čeká. Telefonní čísla pořád před vámi, tady pode mnou, kdo by nevěděl, zopakuju, z České republiky 906 70 99 99. 5000 korun, tady jsou, tady ležej, takhle vám je dám, budou vám připsány na účet za 3 hlavní města. Tak kdo bude ten nejrychlejší a podívá se na tu tabulku, najde 3 hlavní města a řekne mi je. Kdo bude nejrychlejší volající? Zapojte se interaktivně, mluvíte přímo se mnou. 5000 korun já vám nabízím za 3 hlavní města. Tady na očku v Music Game. V interaktivním hudebním pořadu. Já na vás čekám, pojďte, nebojte se, čekám na vás, pomalu se blížíme ke konci. Nebudu tady celý večer. Za chvilku bude konec. Podívejte se na to, 5000 korun. Teď máte v tuhle chvíli jedinečnou šanci tyto peníze vyhrát za 1 telefonát. Pokud jste ze Slovenska, telefonní číslo je pro vás to druhé. Tam, jak je napsáno, ze Slovenské republiky.